Ty kráso, kdyby jel zrovna vlak. On jede vlak! Ne, to nevěde vlak, to se mi zdá, ne? A Luxy? Cítím problém. Cítím. Cítím mírnej problém. A dobrý, on to jenom nadzved, to je... Ok, možná nejenom nadzved. Tak to trošku bohnul, ale Lux se stejně chtěl otočit, že jo, takže... S tím se počítalo, že jo, samozřejmě celou dobu, že jo. A já věděl, že tady s těma kolejma budou problémy.